Serdecznie Was zdravím. Děkuji, že jste přišli. Dneska se budeme věnovat tématu, který se sice sporadicky objevuje v českých médiích a v diskusi, ale obyčejně vždycky píše příliš pozdě. Když poběže zase naše nějaké volby a výsledek, který ukončí, tak potom začne krátká diskuse o volebním systému. Poprvé a naposledy řeknu vyznání moderátora a pak už budu mlčet, tedy ohledně svých osobních názorů, ale jsem vlastně jako volič strašně nerad, když se debatuje o volebních systémech, protože mi někdo soustavně dává najevo, že to, jak jsem volil, bylo špatně a že někdo jenom přepíše ten způsob přepočítávání, aby to vyšlo dobře, tak jak chce on. Nedoporučuji měnit volební systém, protože jestliže máme v republice negativní důsledky politického chaosu, tak se obávám, že je neodstraníme zvýšením tohoto chaosu. To znamená, časté střídání vlád je jedním z legitimních důvodů, aspoň tedy z hlediska politologů, k tomu, abychom uvažovali o změně volebního systému. Vtip je ovšem v tom, jestli je to důsledek jenom volebního systému. A dneska už můžeme říci, že určitě ne. Tak podle mého názoru v podstatě důležitější, než který volební systém se zrovna používá, je to, aby se moc neměnil. Samozřejmě nenajdeme nikdy ideální systém, hlavně proč lidi se mění, časy se mění, a systém, který snad byl velmi dobrý v 20. letech, nemusí být v 50. bude zase začátkem příštího století. To si musíme uvědomit.